OK, takže čau, tady jenom Kredit a já vás tady vítám u dnešní epizody ze hry Forza Horizon 2 Storm Island a jdeme se tady dát to velký finále, já už jsem se na to těšil. Vybral jsem si proto dneska Audi RS2 Avant, podle mě je tady to skvělý auto na tady ten závod a myslím si, že s ním mám velkou šanci to vyhrát. OK, takže šoupněme ho tam, prosím. Jsem na to zvědavý, snad to vyjde. S tímhle tím novým volem tento prostě musí vyjít. Mám tam nějaký drobonký úpravy na tom autě, který jsem si doladil sám pečlivě. A myslím si, že to bude teďka jezdit fakt skvěle. Doufám v to. Možná, že se budu muset přehodit pohled dovnitř do auta, aby se mi s tím jezdil líp, ale snad ne, snad to zvládnu s tím pohledem za autem. Uvidíme. Necháme se překvapit. Tak, start event a jdeme na to. Já to vezmu hnedka naplno. Neboj, kámo, soustředím se na to. Samozřejmě s obtížností neslevuju, mám tam pořád highly skilled. A je dobrý možná, že jsem si vzal tady to auto, který... Jasně, budu si muset fakt přehodit ten pohled zpátky do toho auta, protože jinak to nezvládnu řídit. Což je trošku škoda, mrzí mě to. Ale jinak bych tady ten závod fakt neměl šanci dát na tom volantu. Ještě malinko se to vrátím. Tak. Mě to bohužel přesně to, čeho jsem se obával. Ale tohle jsem nechtěl, jak jsem se k tady tomu dostal vůbec. Tak. Jak vidíte, hnedka bych se tady přetáčel. To si ze mě děláte srandu. Já nevidím nic, on mi přistál na autě. No tak tohle to je teda. Wow, co to bylo, sakra, kámo. On normálně na mě přistál ten hajzl. Já se to musím vrátit, jak nejvíc to půjde a rovnou s tady tím pohledem. Protože jinak bych byl úplně v čoudu. Tak. Někam sem, odsaď už to snad zvládnu. Opatrně. Tak, šup. Držte mi palce, snad to vyjde dobře. Ale já se tady věřím docela v tady tom závodě. S tímhle pohledem určitě bych neměl mít nějaký větší problémy. Patrně hlavně projíždět ty checkpointy, na to nesmím zapomínat. Že si nesmím moc zkracovat tady tu trať. Spíš teda vůbec ji nemůžu zkrátit. Na to tady není prostor. Takže zkracování se tady moc nevyplácí. Jak jsem to tady projel, sakra. Do pytle, mě to nepůjde ani s tady tím pohledem, kámo. To není moc dobrý. To není vůbec dobrý. Tak. Tady si podřadíme, zabrzdíme. Nechtěl jsem to úplně na dvojku, tak radši trojka, ta bude ideálnější. Sakra, já tady jezdím moc rychle. OK, tak tady ten pohled mi taky moc nevyhovuje. Zkusím to teda vrátit, uvidíme, jak mi to půjde. Na kolik je to kol? Na dvě kola. Fajn. Tak snad to nějak zvládnu. Já se s tím nějak musím vypořádat i takhle. Hele, stačí mi dojet na třetím místě, na kterým se nacházím teďka. Takže teďka, když to jenom nebudu hnojit, tak bych měl mít vítězství zaručený. Uvidíme. Ale na prvním místě bych měl asi dostat větší cash, si myslím, za to. Takže uvidíme. Hele, nepřekážej mi, jo, prosím tě. Dobrý. No, fakt to není špatný z tohohle pohledu, jenom ten začátek tam byl trošku hektický. Kámo, nech si toho. Teď si mě zpomalil až moc. A to se mi nelíbí. Protože teď už nejsem na třetím místě a to rozhodně není fajn. Vůbec to není fajn. Hele, já se musím dostat zase aspoň na to druhé místo. Šup. Renault Clio, to jsem měl taky rád tady to autíčko. Nebourej do mě. To je tak strašný pak na to řízení. Šup. Jasně, tak tohle nevíde. Teď jsem se ještě omylem změnil blbě takhle pohled. Takže ještě zpátky. No, budu tady dneska muset rewindovat trošku víc, protože
Jak jsem zvyklý už jenom driftovat, tak na to normální ježdění už vůbec ne, jsem zvyklý. Ale tenhle ten oddálenější pohled je možná lepší. Nebo se mi to jen zdá. Tak, musím opatrně s tím zatáčením. Tak bude větší otočka. Jo, on je tady checkpoint ještě, tak to jsem ale nevěděl. A zase jsem si omylem změnil ten pohled. To jsou ty blbý tlačítka, jak jsem říkal. Ale nevadí, nevadí, nevadí. Já to zvládnu, já se s tím nějak vyrovnám. Co mi jinýho taky zbývá, viď? Než se s tím vyrovnat. Jumpuj pěkně. Dobrý, tohle to teda nebude rozhodně nejlepší závod, jaký jsem kdy zajel, ale ono na tom volantu, kdy jsem zajel nějaký pěkný závod, viď? Že ano. Ou, kam se hrnete? Vy šmejdi. Ale tady bude hnusná zatáčka, já se tady přibrzdím, oni mě tady předjedou. Já tady zneužiju tady toho Renaultíka. Abych se dostal dopředu. Tahle ta zatáčka teda vůbec nebyla dobrá. Ale jeď, jeď. Já to trošku okouřím spojkou. Abych to dostal do otáček. To je taková vychcávka. To se hodí teda hlavně u těch driftů, ale tady občas v normálním závodě toho taky můžete využít, abyste dostali auto rychlejiš do otáček. Ne, stromy ne. Tak určitě, kámo. Ale stromy, jako vždycky. Co si budeme povídat? OK. Takže zpomalit. Ne, tak to bylo ještě horší. Kurně, jak to mám projet? Zkusím větší brzdění. Hoho, ale čtvrtý místo se mi teda nelíbí, chlapci. Jestli to takhle pokazím i pak v tom dalším kole, tak to teda rozhodně nebude dobrý. Definitivně ne. I když tady jsem se zase stihnul dostat na to druhé místo, což je fajn, tady musím jet opatrně a tady ten jumpík. Ale chci si přibrzdit, aby mě to nepřevrátilo. Tak, já už to mám docela vychytaný tady ten jump. Odposledně s tím Land Roverem, kdy se mi to moc nedařilo, tak to teďka docela dávám. Tak. Chci se hlavně soustředit na ten závod. Pořádně, nepřetáčej se, jeď. To je šílený úplně. Aha, já jsem se omylem podřadil na pádlech. To jsem úplně nechtěl udělat, ale dobrý. Naštěstí vychytáno nakonec. Tak jeď. Dobrý, tady musím být opatrnější trošku. Počkej, kudy to jedu? Ne, jedu správně, ale já jsem myslel, že jsem to neprojel. Wow. Tak dobrý, dobrý. Jsem zase zpátky, já jsem úplně dezorientován. To je z přebytku těch hnusných energetiáků, co furt piju. Tohle bylo co, jako, proč se to tady zastavilo úplně? Dobrý. Dobrý, zkusím to teda projet na dvojku. Dneska těch rewindů tady bude. Jasně, já jsem tam dostal totiž moc velký smyk, takže už jsem to neuřídil v takové rychlosti. A já vždycky mám pocit, že musím tady zatáčet, nevím proč. Dobrý, já to zase vezmu si tu pozici zpátky, když jsem tady udělal zase takovouhle botu velkou. Neprojel jsem to, viď? Jasně, já si to myslel. To už jsem věděl, že to neprojedu, když jsem najížděl takhle. Ale kámo, nebourej do mě. Zatím jako třetí místo, pořád mi to stačí na vítězství, že ano? Na toho prvního se nemusím vůbec snažit, podívejte se, kde je. To je jako no chance. Ale já se nesmím takhle převracet, to prostě není možný. Začínám chytat rage. A ne, že bych chtěl raid něco na zahradě, kvůli tomu teda rage nechytám, fakt že ne.
ty běž pryč, Rising Drift, tak si běž někam driftovat, ty vemenidlo. Já se tady snažím jezdit rally. Tak, projedu to. Nice and easy. Kurně, chci dostat ještě to Clio přede mnou. Tady bude ta blbá zatáčka. Jeď, nenech se předjet s někým jiným. Zase ten Rising Drift. Já už jsem ti něco říkal, kámo. O tomhle už jsem ti něco říkal. Bambino. Teď jsem to projel krásně, za to bych si zasloužil snad medaily. A taky že jo, takže dostanu medaily. Proč jsem si tady nedal pětku? Myslíte mi to někdo? Asi ne. OK. Tak, kamaráde. Čeká tě smrt. Protože jsem ten největší... No, tak ty víš co. A nebo taky ne, no. Tak určitě. Já to tady prostě nevychytám. Já nechápu, jak oni to můžou takhle libově projíždět. Já i když mám úplně... nohu na brzdě. Tak mě to pak... Jo, jasně, já mám totiž... Oni mají zapnutý ABS, já ho mám vypnutý, tak to jsem bambálo. Já mám možná i vypnutou trakci a všechno takovýhle, proto se tak přetáčím, to mi nedošlo. Mám zapnutou asi jenom kontrolu stability. No jasně. Tak na takovýhle detail jsem trošku zapomněl, jinak bych byl na tom asi možná o něco líp. Ne, říkám, že bych byl hnedka první, ale... No aspoň je to o to těžší, je dostanu za to větší body pak ve finále. Že ano? Tak, už se blíží cíl. Já to fakt dojedu na druhém místě. Ohoho! Tak to je super, kámo. To mám nakonec radost. Fajn. Bude tady ještě nějaký další závod, nebo tohle bylo jako celý finále? Jak tam dopadla ta Audina, ne? Kámo. Tak tohle asi není jako celkový finále, asi tady ještě bude závod. No way, wheel spin! Level 173. Kámo, díky. To mám radost. Ale nebylo to, doufám, celý finále, to bych byl hodně zklamaný. Jako fakt? OK, no. Koukám, že jsem dostal nějaký pohárek pěkný. Pohárek, OK, ale jestli tohle bylo jako celý finále? Nebylo. Koukám, že tamhle je. Další závod v finále. Takže pokračujeme. Jestli to nebude teda to samý, protože je to na stejném místě. Uvidíme, nechám se překvapit. Hele, to mi teda schválně ukážou. To jsem zvědavej teďka. No. No to možná bude to stejný. Doufám, že teda ne. Tak jo. Ale proč? Proč je to tady? Proč je to tady znova? Já to znova jezdit nechci. Ne. To je nějaký divný. Já se podívám, co tady máme dál, ale... Tady máme totiž určitě volný možná nějaký ten Gauntlet ještě. Závod. Který chci si taky dokončit, takže mapku, dej mi mapku, jo, ono je to hnedka takhle, to tam si dojedem, tam se nebudu fast travelovat. Takhle jeď. Podíváme se na to schválně. Jsem zvědav, co nás vlastně ještě čeká. Máme tam spoustu závodů, já o tom vím. Já
jsem se předtím chtěl dostat jenom k tomu finále, ale z toho finále jsem byl tady teda zklamaný. Čekal jsem, že to bude něco ve stylu hlavního finále, což teda rozhodně nebylo. Takže Championship sign up. Jo. Jasně, tady se nemůžu přihlásit k tomu gantletu, protože potřebuji ještě dvě trofeje. Takže co si dáme? Co si dáme? Sports Utility Heroes Championship, Offroad Championship, Super Saloons Championship, nebo Hot Hatch? Já si dám Hot Hatche teďka a vy si vyberte na příště, co dáme. To bude asi nejlepší. Mazda Speed 3, nechci. Co to je? Jo, já jim mám upravenou hodně. Já bych si na to koupil úplně nějaký jiný auto. Podívám se, co můžeme mít, jo. Hele. Mini Cooper, který vypadá fakt skvěle. Na Barta 500 nechci. Ono toho teda moc mít nemůžu. Renault Clio RS. Zadarmo. Hele, tak určitě. Zadarmo to mám rád, jako. Však víš. Takže. Podívám se. Na ty designy, co tady jsou. No, tady to už nebudou nic moc, asi. Ne, a nechci si hledat ani žádný další. Já bych vzal tady ten GoPročkovej. Proč jsem si to nekoupil? Vezmu si tady ten GoPročkovej, ten bude asi nejlepší a rovnou se... Hele, on to už tady není ten GoPročkovej, nevadí, tak si vezmu tady ten je taky dobrý. Ten je taky pěkný. Jasně, a získáme tady to auto zcela zdarma. Což je fakt nádherná cena. Tu miluju. OK. Jo, jasně, dám se tam nějaký Storm Island upgrade. Tak. Jakože si tady zvedneme světlou vejšku. Šup. Dáme si tady rally převodovku. Klasika jako vždycky. A pneumatiky. Na to jsem u posledního auta zapomněl, ty jsem se nedával na rally. OK. Opět si nechám vypnutou tu kontrolu trakce a to ABSko. A dáme si tady pár závodů. Dáme si tak jeden, dva závody. Víc toho asi dneska nestihneme, já to nechci nějak prodlužovat zbytečně. Tak, a vybereme si třeba tady ten závod, ten je blízko. Tak, uvidíme, jestli to nebude moc klouzat, jestli se nebudu muset zapnout tu trakci, ale snad ne. Takhle to zatím vypadá celkem v pohodě. Zajímalo by mě, proč je tam pořád to finále, jako jestli to zmizí, až když to dojedu na prvním místě. Já ani vím, už to někdy vyzjistím, ale každopádně teď se tady přihlásíme k tady tomu závodu. Yes, chci toho Renaulta. No uvidíme. Asi dám fakt jenom tady ten závod, ať to dneska neprotahujem. A pěkná mlha. Cross Country Circuit. OK. Start. Jdeme na to, Bambinos. Tak. Proč jsem startoval zase tak ze zádu? To se mi nelíbí, to nemám rád, startovat z nějakých pozdějších zadních pozic. Tady jsem se bál, že trošku nabourám. A dobrý, opři si tady o tu Acuru. Kam se žene to mini? Kámo! Ty si chceš dát bambálo? Ale to je moje práce dávat si bambála.
tom jsi nikdy neslyšel, že bambitky patří prostě jenom mně? Uhni, nepřekážej. Umíš prdlaj se, já jsem no credit, koukej se soustředit. Jeď. Jeď, ne, kámo. Dobrý jumpis. Ne, jako jump piss, jakože bychom čurali za letu, to fakt jako ne. To je on, to je to bambino s tou akurou. Teda tady jsou dobrý jumpy, to se mi líbí. Jenom je tady hrozně moc podřazování furt. Já mám pocit, že jsem podřazoval tak milionkrát už. A zařadil jsem nahoru tak jednou. OK. Tak, jedem. No není to moc rychlý auto zrovna. Čtvrtá pozice není nic, co by mi vyhovovalo. Jasně, já jsem si říkal, že když je doháním, tak bude v něčem háček. Projel jsem to teďka, řekněme, že jsem to projel, ale vypadá to, že ano. Jenom jsem teďka dostal smyk a ono to nechce táhnout do toho kopce. To byla velká chyba. Tady zase souboje s tou akurou jako předtím, to je dobrý. Tak. No tak. Já jim ukážu, počkej, hele. Tak. Výborně, hele, už mám druhou pozici. A první asi nezískám. Už jsem zase třetí. To blbý mini mi teda dává, pěkně zavrat. Ale já ho ještě doženu. Ještě si ho dám bambína jednoho. Tady jsem to vzal hodně velkým obloukem. To jsem se měl podřadit už v tom vzduchu, to jsem měl čekat, že mě to zpomalí hodně. Ale dobrý. Třetí pozice se mi nelíbí, ale tamhle už je cíl, to už nedoženu. Ani kdybych se zbláznil. Spíš mě ještě někdo předežene teďka. Ne, tak ne. Třetí místo, hele, není to strašný, ale... budeme mít co dělat v příštích závodech. No, každopádně. Tohle bude pro tuhletu epizodu úplně všechno, takže já doufám, že se vám líbila a že jste si ji užili a uvidíme se společně u dalšího videa. Mějte se pěkně a čau.